nám Baňouch Jakub, Štěpán Filip. Připravuje se Pravda Martin a Hánová Anna. Na záda to dotočil, na záda. A drž to, drž to. Drž to, Honzo. Dobrý, Šelenko. No, takový ty ženský sport, jak vždycky. To už se to. Dobrý na ty, dobrý, udržela jsi to. Dobře, Honzíku, dobře. To se poklonila rušení. No tak co? Nechte si to na šmínku. Ten nastupoval do těch lanců. Tak, oni to ještě neumí. Honzo, nezapomeň na tu nohu. Honzíku, ta noha, jo, tam musíte. Na druhou se otáčej, tak. Tady jenom upozornění u té skupiny Randáček, Baňhová, Mičuch, Povolný. Tam je potom výsledek na skóre, takže když se někdo chce podívat, tak se můžete přijít ke mně podívat, aby potom jsme předešli nějakým dotazům a reklamacím. A noha, už se to Gary. On to dělá, poprvé to udělal dobře. Proto má ten bol. Nedotáhne. Dostane to v jestli to není to bolí, tak mu říkal, že nemůže stát. Ty to hraje. Antiku, pojď sem ještě. V utkání Lipka Jirglová zvítězil Lipka za 5.